Zdravíčko, já tě vítám u nového videa a dneska se to bude týkat mých myších přátel. V tomhle videu si vyzkoušíme, jak moc jsou moji myšáci inteligentní. Jdou do komentářů, napište, komu z těch dvou fandíte. Určitě tohle video dokoukej do konce, nezapomeň mě sledovat na mém Instagramu a určitě se přihlaš k odběru a zapni si zvoneček, aby ti žádné moje nové video neuteklo. Mloka a Třísku právě čeká 4 až 5 úkolů. V tom prvním budeme potřebovat víčko a nějakou tu dobrutku. Rozhodla jsem se pro tuhle dobrutku, protože to milujou. V prvním úkolu teda vezmu víčko a dám pod to pamlsek. Třískovi nebo Mlokovi to ukážu a do 40 sekund by to měl prostě vytáhnout spod toho víčka, takže uvidíme. Víčko, přichystám si ňamku. Jdeme pro našeho myšáka. Ňaminka. Tady ňaminka. Tady ňaminka. Tak. Tak. Už na to přišel. Dobře, teď ho to nějak absolutně nezajímá. Třísko. Třísko, tady. Koukej, co to je tady. Ale mu to možná klouže chudákovi. Je co? To zkusím ještě jednou. Tak, zkusíme to ještě jednou. Koukej, co to tady je. Tak. A dostaňte stuť. Wow! Šikula! Odběhl si s tím pod gaučí. Každopádně druhý pokus byl velice úspěšný. Tříska to objevil za 2:12 a připisuju mu 5 bodíků. Teď je na řadě Mločík. Dívej se, co to je. To jsou tvoje ňamky oblíbené. No oblíbené ňaminky. No počkej, počkej, počkej. A musíš se snažit rychle, jako bráška. Takže koukej, Mločíku tady. Tak, tady máš to tam. Tak a můžeš. Wow! Já jsem to zastávala trošku později, ale za 5 sekund, takže měl nějak, no, šikovný. Tam už nic není. A ty chceš to víčko? No. Za 5 sekund to Mločík měl, ale já jsem to trošku později stopla. Takže Mločík si připisuje taky 5 bodů. No, děkuji. A my se jdeme vrhnout na úkol číslo 2. Mám tady přichystaný ručník a na každého jednoho potkánka hodím tenhle ručník a musí se do 40 sekund z tohohle prostě dostat pryč. Tak tady uvidíme, za jak dlouho se Tříska dostane spod ručníčku. Tak. Ježišmarja, zlato! Jste pak jelítka. No ale dostal se pryč, ale zamotal se chudák o tady tohle očko. Dám ti za to jaminku, jo? Je, počkej. Ještě jednou tím. Tak. Očividně se mu tam líbí. Už je venku, šikula. V třetím úkolu budu potřebovat opět nějakou dobrutku a ten náš malinký ručníček. A po ten ručníček dám jednu dobrutku. Musí to každý do 40 sekund najít. Tady dostat. Tak. A pojď. Tady, tady. Dostaň jamku. Tady je ňamí, tady. Tady je, Mlátí, tady je ňamí, tady. Tady je ňamí, tady. Tak.
Wow! Třískovi trvalo 1 minutu, aby získal pamosek z pod ručníku. Uvidíme, jak na tom bude mločík. Mloku! Ještě mu to ukážu pro jistotu. Mlčí, tady, tady, koukej, tady, tady to mám v ručce. Tak. A? No kde to je? No hledej. Koukej, tady, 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 zkuste, tady. Vůbec neví. Tady to je pod tím. Pod tím je dobrůdka. Tady je dobrůdka. Dívej. Tady je dobrůdka. Tak. Tady je. Tady je. Mločí. Vůbec neví, jak se k tomu dostat. Nebo mi přijde, že je mu to úplně jedno. Vůbec tomu nevěnuje pozornost, ale že vůbec. Tak mu to asi dáme. Sice jsi to nenašel, ale vem si ji. Tady. Nenašel si ji, ale to nevadí. Jelikož to ani do minuty vlastně Mlok nenašel, čichal jenom kolem toho ručníku a pak odběhl, protože ho to vůbec nezajímalo, tak získává 1 bod. A my se jdeme vrhnout na předposlední úkol. Budu potřebovat 3 víčka a do jednoho dám vlastně pamlsek. Takže počkej, mlečíku. Ty už se tady tak hrneš, co? A zase vlastně to musí do 40 sekund najít. Tak, dám mu to tady. Nekousí ručníček zlato. Tak, koukej, tady je. Tady je dobrutka, tady je dobrutka, tady je dobrutka. Nepočkej, nepočkej. Dívej se, tady máš ňamku. Tady máš ňaminu. Tady. Víš to? Tam máš ňamku. Tak, a jdem na to. On si vzal místo té dobroty to víčko. Tak, zkusíme to ještě jednou. Nevím, kde je. Tady, tak. Mě ho prostě zajímají ty víčka víc. Tady máš ňamku. Tady máš ňamku, koukej, tady máš ňamku. Ty jsi ji vzal. Já to zdávám. Jelikož si vzal to víčko a ten pamusek úplně kašlal, tak... Prostě jste vešel do 40 sekund, tak mu to uznal. Takže 5 bodů pro mločíka. Ne. Víčko zůstane tady, jo? Ježiši. Já jsem to nestihla ani zaregistrovat, protože jsem hlídala Mloka, aby mi nevzal ten třetí. Každopádně, myslím si, že Tříska je zatím hodně ve vedení a půjdeme tedy k poslednímu úkolu. A jako poslední úkol, co nás čeká, tak je to, že do 3 víček dám opět nějakou dobrotu, ukážu to každému z potkánku, odnesu je někde na chvilku pryč, pak je vrátím a musí najít ten... Takže uvidíme, jak se povedou. Fight. Tak, ukážu mu to hezky. Dívej se, tady je ňam-ňam. Ne, dívej se, tady je ňam-ňam. Ňam-ňam tady je. Jo, tak. Tak. Teď uvidíme. Utíkej. Dobrý, zkusíme to ještě jednou. Tady je ňamka, tady, počkej. Tady pod tím je ňamka, ne víčko, tady je pod tím ňamka, jo? Tady koukej, tady je ňamka, tak. Tak.
Ne, víčko. Ne, víčko ne. Bohužel jsem to nestihla zaznamenat, kolik za jak dlouho to udělal, ale myslím si, že za 10 sekund to určitě zvládl, takže má 5 bodů. Máme tady poslední test, který čeká třísku. Tady je ňaminka. Tak. A utíkej. Aha, já jsem si ani nevšimla, že už tu ňamku vzal. Šikula. Ty jsi to udělala tak fikaně, že jsem to ani neviděla. Výsledek teda můžete vidět zde, kdo je chytřejší. Doufám, že vás tohle video bavilo, protože já jsem se u tohohle videa zapotila a to hodně. Budu ráda, když dáte like, určitě nezapomeň okomentovat tohle video. Nezapomeň mi sledovat na mém Instagramu, kde je taky 100% uvidíš. Děkuju, že jste dokoukal až sem a my se uvidíme u dalšího videa. Měj se hezky a čus!